Čau párci, já vás vítám u novýho videa. Dneska si ukážeme, nebo bude to takový video, jak na to. A ukážeme si, jak odstranit takovouhle zašlost, jako, nebo prostě ten hnusný žlutej jako povlák z těch světel. Tady to je skvělý příklad, vlastně, na kterém si to můžeme ukázat, protože tady to je jedno, tady já je budu teda měnit, jo, tadyhle, ale prozatím je rozleštím, aby jsme viděli, jak se to dělá a tak, takže k tomu se dostanem. Mám tady teda tohle, tohle a pak tady mám vlastně tadyhle, ty potřebuji taky rozleštit, ale nejsou popraskaný jako tamty. Tady už se o to někdo pokoušel, jak jde vidět tamhle, ale mě jde vlastně jenom tady o ty plasty, který vyměním potom a vnitřky udělám na těch mých světlech černý, že jo. Takže teďko se zaměříme teda na to, jak to odstranit. K tomu, aby se to odstranili, jde to vidět, že už to asi tady taky nikdo zkoušel, nebo je to prostě poškrábaný. A snižuje to vlastně jako viditelnost, že jo, když toto, protože to světlo není to prostě čirý, jak by mělo být. A ono je i tady teda dovnitř mi trošku nachcel, protože tady nemám kryty. Já jsem, jak jsem čistil ten motor, tak mi tam trošku asi vlhkost vlítla. To ale vůbec nevadí teďko. No a co k tomu používám? Používám k tomu teda leštící pasty, leštičku nebo vrtačku, ukážeme si možná oba dva způsoby. Jsou k tomu takovýhle sady, to tady je, tadyhle to, ale to jsem používal předtím. Potom teda jsem si koupil normálně od tisícovky po 3000 smirgl a jako brousil jsem to pod vodou. A potom jsem to rozleštil mé pastou, co jsem měl doma, výsledek de facto stejný. Potom, aby se to zachovalo, jako ten výsledek, aby se vám nestalo znova to samý, tak je dobrý to buď zalakovat, což já teda dělat nebudu, já to normálně nechám potáhnout čirou folií. Protože kluci mi dělají folie z BB Company, tak mi to polepí folií a tím to bude jako chráněný proti UV záření. Což vlastně způsobuje tady toto vyšisování toho plastu, proč takhle zežloutá je takovejhle hnusný. Takže se do toho pustíme, ukážeme si nějaký způsoby teda jak na to. Nejdřív teda, já teda budu kombinovat asi dvě kamery, ale nejdřív je teda důležitý si pořádně oblepit ty hrany, protože to budeme brousit tak, aby jsme neprobrousili tady barvu, že jo, na nárazníku, na blatníku. Takže si to pořádně oblepíme a doporučuji víc vrstev té lepenky, že jo. A pustíme se do toho. Takže vemu si takovouhle papírovou tu tejpu. Plenou vák, hele. A když to budete leštit, doporučuji si ten, jelikož jsem teďka umýval ten motor, tak si to něčím zakryj. Takže já tady vemu nějaký hadr nebo něco, protože ona to pak stříká všude možně. A když si umyjete třeba auto a nebo motor, tak úplně nechcete znova, abyste to měli zašvihaný, že jo. Takže jo, první vrstvu prostě jenom je takhle nahulváta. Pak si dáme záležet, že jo. Takže potom, co to budete mít takhle nádherně oblepený, abyste si do toho neštrejchli do laku, že jo, tak se dostáváme k té další fázi, co budeme potřebovat. Jako já jsem tady připravil trošku víc věcí, jako jaký jsou možnosti. Nemám tady teda akuvrtačku, kterou by se to teda mělo dělat, já to budu dělat leštičkou na první stupeň. Objednal jsem si teda, jako nepotřebujete k tomu si kupovat takovouhle sadu, ale je to asi to nejlehčí řešení. Ale jelikož já budu rozlešťovat celý auto, tak jsem si koupil prostě takovouhle tu sadu z Číny, z AliExpressu, za nějakých, já nevím, jestli to stalo $4. Tohle to celý bomba, je tam i ten vlastně na tu leštičku ten kotouček takovej, na který to si to přicucnete. To samý potom tady jsou takovýhle, dá se to normálně koupit, takovýhle ty jako šmirgly pod vodu, který už mají takovouhle tu jako, no prostě tu, abyste to, jo, ten suchý zip se tomu říká, suchý zip, tak to se dá normálně koupit, anebo máte prostě takovýhle unášeč, že dá se to prostě koupit jako všude, máte k tomu tadyhle ty brusní kotouče,
Tady ten teda není asi vypraný, ale je tvrdý, takže jsou různý zase typy kotoučů, tady ten je asi nejtvrdší. Samozřejmě vodu budete potřebovat a pak nějaký pasty. Já tady mám od Meguiar's dvě pasty, tady ta teda není už v originálním obalu, ale jsou to od Meguiar's pasty, tady to teda, tady je sada, co kupoval táta. A jsou tady teda pasty jako na ten plast vyloženě, pak je tady karmonovský vosk, kterým to namažete, ale myslím si, že ten vosk tomu úplně tak zase nepomůže, sice na nějakou dobu asi jo, ale jo, znáte to. Takže se do toho pustíme, pomalu vodou začneme, já nevím. Já si myslím, že tady na to, jak to je, tak ať to 5 kilo je takový hrubý, nevím. I když možná ne. Zkusíme 5 kilo a potom to budeme tisícovka nebo osmistovka a potom půjdeme vejš a vejš, až skončíme asi 3000, kterou mám zase tady normálně, kterou budu už dělat rukou. Jo, není to vůbec profesionální, tady je to špinavý a tohle, takže děláme to přeci jen v polních podmínkách, tady ve stodolních. Takže si vybalím tohle. Aj, telefon. To taky, hele, asi si vemte nějaký lepší oblečení, no, ne asi takhle normálně v džínách to dělat. Budete docela zašvihaný. Že tady to zahodím, to už je na prd. Jenom zbrousím rychle tohle, jestli to půjde. Hodně vody, čím víc vody, asi tím líp, no. Dobrý je nezapomenout i tady na tu hranu, že jo, tahle taky samozřejmě jde vidět. A... Takže co jsem zjistil, vemte si k tomu jako nějaký kalhoty starý. Protože přesně jak jsem říkal, máte to všechno oházený, když to budete teda dělat mašinou. Takže já jsem finišoval mašinou a to byl úplně ten, já nevím, tohle je 3000, mám dojem. Takže tím jsem to finišoval, protože to už skoro nejde ani vidět, že to brousíte. Takže vypadá to asi takhle, je to takový zmatnělý a teďko teda půjdeme už do té, jdu tady furt vidět takhle jako ty škrábance, ale to si myslím, že s tím si poradí. Jsou to jemný škrábance, nejsou to žádný hluboký, takže s těma škrábancema malejma si poradí ta leštící pasta, že? Ta je na plast, takže to by mělo být v cajku. A je to opravdu, já nevím, od té 800 aspoň, ti si záleží od toho, jak je to prostě špatný, jo, to plexisklo. Takže jet s citem, je to lepší asi ručně, já jsem jel teda ručně, potom jsem finišoval jako tím jemným, protože to nespálíte tolik. Furt to kropit vodou a bude to snad dobrý, musíte opravdu dávat bacha, protože ten plast jak se hřeje, že jo, tak se taví. Takže pozor na to a je dobrý si to opravdu oblepit, protože tady jsem to přesně tu první vrstu tý lepenky jsem prodřel, jak jsem jel. Takže opravdu bacha na to a pokračujeme dál, jdeme leštit. Takže my máme hotovo, teďko teda abych vám řekl ještě co jsem udělal, tak mám tady, já to všechno odlinkuju tak nějak dolů, co tady mám za pasty, co tady používám, je to většinou Meguiar's, měl jsem tady takový ten středně tvrdý kotouček,
A myslím si, že výsledek je víc než dobrý. Když to porovnám tady s tím druhým světlem, jak vypadá, tak je to zvatelně lepší. Nejsou tady vidět ty škrábance, jak jsem říkal. Takže já jsem spokojený. Jako dosavadní řešení, fajn. Co mi tady vadí na tom mojem světle, tak jsou tadyhle ty prasklinky, kterých se bohužel prostě nezbavíte než jenom výměnou toho plexiskla. Proto jsem kupoval i tamhle ty druhý Bixenony, takže ty rozlepím a vyměním to plexisklo potom, ale jako dosavadní řešení takhle přes zimu si myslím, že je tohle to dobrý a hlavně i v rámci bezpečnosti, abyste viděli i víc na cestu, tak tohle je rozhodně dobrý udělat. A aby jsme se dostali úplně k tomu finiši, tak někdo to přelakovává, já to úplně jako nedoporučuju, ale co si myslím, že minimálně dobrý udělat, tak vzít vosk, nějaký kvalitní vosk, tvrdý, a zavoskovat to. Nevydrží to tak dlouho jako ta folie, ale já jsem zastánce teda folie, takže čirou folii přesto s UVčkem, víte, že to vydrží nějaký čas, je to i vůči kamínkům určitě lepší jako ochrana, že vám to nejde přímo do toho plastu, jde to do té folie, oni jsou dneska jako různý jako tloušky té folie, takže to si myslím, že je fajn. A tohle je teda výsledek, doufám, že se vám to líbilo, že vám to trošku pomohlo. No, takže tady to by bylo všechno pro tohle video po dlouhý době, jak na to. Příště si ukážeme, jak zase ve vesnických podmínkách, tady ve stodolních teda asi spíš, rozleštit nějaký škrábance, nějaký lak. Nebude to na profi úrovni, ale myslím si, že výsledek bude stát za to stejně tak jako tadyhle světla. Takže těšte se na příště a vidíme se. Ahoj!